Jo, u nářeza. To je můj milý obchod. Já teď půjdu dovnitř a koupím nějaký to bahno. Ty přejdi ulici a na rohu kup čipsy. A od cesty? Leda koulo, máš přídělový lupen z úřadu. Od cesty dáš ty mě. Leda koulo. Kam se jde? Ty srabe, co? Ale co je? Je tu problém, Zubajdo? Povídám, máš nějaký problém? Ne, ty máš problém přímo tady. Hele, náš frk tvůj problém tady. No fajn, hrajeme si celý den, jo? Ptám se. Kde je ten problém? No? On je snad z Ruska. Radši se odsaď koukejte pakovat, než vypukne nukleární holokaust, holoto! Jedem! Hirošima i Nagasaki! Přesně tak. Radši se odsaď koukejte a opovažte se vrátit. Treji, vykašli se na ně! Haló? Nazdar, ty mě voláš? Jo, půjdeš ven na chvíli? Jo, půjdem. No tak pojď. Pohlídám je. Nakupujte u nás. Nakupujte u nás. Nakupujte u nás. Do frasa! Hej! Něco vám spadlo. Jo, ďasa, do frasa, za lampasa, vožrasa, jo. Moje mince. A bonbony. Mňam.